odsudku. To je málo. Když jednou jste zvědaví, co mají tyto skoté pocudky. Prosím, hlavně první řady, dbejte zvýšené odsudky. Pane Rezek, odstavte. Skoté, tři, čtyři. Na začátku jednou z prvních zemí, která zde zazněla, byla Austrálie. My se vám omluvíme, Austrálie není příliš dobrá země etnograficky, ale my pokročíme kousíček vedle Austrálie a skočíme jednak na Nový Zéland, to se na nás určitě nebudete zlobit, protože jak na Novém Zélandu, tak v Austrálii žijí Maoři. A hlavně skočíme, a tam se objevilo tady vlevo někde v rohu ptáček nebo jařabatý nebo někdo tam z nich, přičel Havaj, eventuálně Tahiti. My si vezmeme tu Havaj, protože my jsme na Havaj zajeli, je to krásná zem s nádherným pozdravem, s nádhernými ženami, mužami i mořami. Na mořami bílá růža. My jsme tam objevili pár nádherných východů, západů i odchodů slunce. Skutečně, přátelé, zajeďte se tam podívat. Vždyť ne jeden Čech. Ano, žije na přijeli na pozvání našeho kamaráda. A on vždycky říkal, přijeďte klidně. Říkali, že nejenom fletlý je kožen. Vikin přijel, teda my jsme přijeli k Vikinovi, nám říkal, říkajte mě Viki, kluci, nic jste mě stejně zaplatili vy. No a my jsme přijeli, že měl velmi krásné ubytování. My jsme přijeli, přátelé, na jeho ostrov. No, tak nic moc, takový 3+1. Přátelé, to je frajeřina. No, tady ten druhý ostrov nevidíte, on je asi 50 metrů, my jsme neměli ten široko. On přiletí letadlem sem, přejede si lodí, sedne do auta, zrovna jede. Přejede do svého domu. Přátelé, tomu se říká Havaj. Nádhernou služku. Nádherná. My jsme jí říkali Kiki. On byl takový krásný pár Viki a Kiki. My jsme chtěli říct, že děvčata z Kunovenu, která vám zatančí Havaj, tak rozhodně toho budou mít dole toho budou mít poněkud více a nahoře zase poněkud méně. Upřesněte to, pane kolego. S tím jsem samozřejmě myslel dole té látky a nahoře toho zeleného. Některý už si říkali, že když viděli ty skoty, takže toto jako, že? Ale nebojte se, taky se dočkáte. Večery jsou chladné, že? Na strání. Tohle je Viktorův pes. Přátelé, no uznejte sami, není to Havaj. Dá se říci, že posledním číslem dnešního večera bude Havaj a s ním spojené vystoupení Maorů, jakožto bonus bingo. Takže se pekelně soustřeďte, zkuste si vytvořit rovněž nějaké fondy,
Nemyslím tím sírové fondy. Myslím tím jiné fondy finanční. Možná budete mít rovněž takovou Havaj a uklízečky Havaj z Unovia. Thank you.
splnili to, co jsme na začátku slíbili. Tož toto Rožnov ještě neví. Taky prosím vás, ještě bych prosil pana Rečeka. Zčujte se, a pak nevím, s kým jsem se loučil. Neodcházejte, dokud se nerozloučíte. Prosím, ti, co se neloučili, aby se zadili. Pani, vy už jste se loučila třikrát. Vás viděl. Vy se přemístujete, vás já si pamatuju. Až budete odcházet, nezbořte nám to tady. Děkujeme vám ještě jednou, děkujeme i vám. Přejeme vám krásnou noc. Za jedno odehrání. Ty vole, už mám kredit, to je hrozný. Kde to bereš? Ty vole, za 55, výborné vzorky. Kde? Tady v tom stánku, ne? To je na lopuště, Thank you.